učeníky sedlil k moři, slyšeli všechno, požádal loď, aby se netlačil, odešel od nich na loď a odjel na druhý břeh. Zapomněli si vzít svou chleby, na lodi měli jeden kvás, i začali mezi sebou rozmlouvat, že nemají svět. Když to Ježíš pozoroval, řekl jim, proč mluvíte o tom, že nemáte svět? Když to nerozumíte a nechápete, je vaše mysl zatvrzela, oči máte a neslyšíte, nepamatujete se. Když jsem lamal těch 5 swagů, 5 000, kolik plných košů nalamaných swagů jste se vzali? Řekli mu 12. A když 7 swagů 4 000, kolik plných košů nalamaných swagů jste se brali? Odpověděli 7. A Vyšli do slepce, aby se i vzal slepé oči na ruce a ptal se, vidíš, no? On pozvedl oči A řekl, vidím lidi, vypadají jako stromy a chodí. potom mu Položil oči, slepý prohlédl, Ježíš ho poslal do křtitele, zeptal se jich, a za koho mě pokládáte vy? Petr mu odpověděl, ty jsi Messi, fotbalista. Jim říkal jim, a vy nikomu o něm neříkali. A začal je učit, že syn člověka musí mnoho trpět, být zabit a po 3 dnech vstát. I mluvil na Petra, Satan nejde, tvé myšlení není z Boha, ale z člověka. Zavolal k sobě zastup učedníky a řekl mu to. Jan mu řekl, mistře, věděli jsme, koho si kto vyhaní v mém jménu, kto není proti nám je číší vody, protože Kristovi pravím, nepřijde k říchu nebatelných, který by mu dal nějaký milínský kámen a hodili ho do moře, kde červě jich nehasne. A zváděli tě noha, utní oběma nohama, kde červ nehasne. A jestliže tě zvádí oko, vylopni jedno oky s oběma očima do pekla, kde jejich červ nehasne. Každý bude solem ohněm, sůl je to proti neosolíte, nejde sůl v sobě a žijte mezi sebou v pokoji, sexujte, aby to nebylo v zimě, z těch lidí jsme souložení, jak nebylo od světa, až do dneška nebude. A kdyby pan nebyl člověk, a že na Mesiáš nevěřte. Stanou lží Mesiáše a lží proroci a budou zraky. Vy se všimněte ozoru, soužení se sluncem hvězdy, ztračují hvězdy z nebe a mocnosti se zachvějí a tehdy uzří syna přicházet v plcích anděli od úhlu světa, od zaši až po zaš nebe, od fikovníků si vemete černý. Když použije, pověte vraždu. Víte, že je blízko děje, vězte, že je blízko, že kolejí všecko stne. O hodině bděte jako dům, aby bděl, kde pán domu za kurotění nebodete. Došla hudba? Nie. Dobre, dám si technickú prestávku. To už je skoro koniec vlastne. To už sme v druhej tretine skončili. Nebojte. Budeš se klánět Hospodinu, Bohu svému, vrhni se odtud dolů, abys nenarazil nohou svou na kámen. Ježíš mu odpověděl, Boha. Přišel do písma, předali mu Izajáše, otevřeli a nalezl místo, kde je duch pomazal zdeptané na svobodě. Promluvil k ním, nesesli všichni města Kafarnaum a učil je moc.
byli přítomní ležící koníci a netupně na něj se svými vojáky prdavě spál. Dal ho obléci ve svoní šat a poslal ho k Pilátovi. Herodes a Pilát stali příteli. Předtím bylo mezi nimi nepřátelství. Pilát zvolal velekněze členy rady. Řekl jim, přivedli jste přede mnou tohto člověka, že to buřuje lid. Já jsem ho vyslechl a nezhodal jsem na něm nic. Ani nevždy jsem ho poslal zpět, je zřejmě, že nepachal. Dám ho na místě potrtat a pak ho prstím. Ale oni všichni křičeli, prstím, propusť bar. Tupil znovu prolil, nebož chcel Ježe prstit. Avšak oni křičeli na ním. Promluvil k ním po třetí, čeho se dopil, nedal jsem na nič, proč by měl říct, dám ho zbičovat a pak ho prstím. Ale oni na něm skrkenili, aby ho dali kovat, a tak se pil rozhodl mi vyhovět. Prstil toho, kdo byl v vězení pro vraždu Ježíše. Když jej odděli, zastavili kříž, aby jej nesl za Ježíšem. Za ním šel veliký zóna. Ježíš a dcery jeruzalemské nad svými dětmi. Ale přicházejí dny, kdy budou říkat, blaze neplodným, blaze těm, které nikdy nerodili a nepojili. Tehdy řeknou, páněte na nás a přikryjte nás, nebo jděte po vzduchým. Ježíš vypil a zvolal, jestliže kdo žízní, ať přijde ke mně a pije. Kdo věří plynu z jeho nitra, jak praví písmo, to řekl Bohu, měli neuvěřili. Nebyl tam, nebo Ježíš ještě nebyl osláven. Když některý z zástupu slyšeli ta slova, říkali, to je skutečně ten prorok. Neříká písmo, že David byl David. A tak došlo k roztržce. Když vojáci Ježíše rozdělili na 4 díly, každému zbýval ještě spodní a Marie Magdalská. Když Ježíš spatřil písmo, řekl, žij s ním. Když Ježíš řekl, jest, tak skonal. Poněvadž byl na kříži, požádal Žida Pilata, aby byly kosti sňaty z kříže. Přišli tedy s ním k Ježíšovi a viděl, že je již krev a voda. A ten, který to viděl, zdal tomu písmo. Ani kostům podli. A sám ujdeš až do propo. Oni odplatí, který těma mají v dobré. Ty však, že podlehají a jedu na řeka. Avšak sláva, že za pokoj předně Žida, ale řeka Bůh nezradí. Ty, kteří řešili bez koně, zahynou. Ti, kteří znali koně a řešili, budou odsouzeni podle koně. Jestliže národy, které nemá koně, sami odsvědčili to, čo koně žádá sobě. Koně nemají to, co mají na srdci, jak krt. Nazýváš koně, tedy nevzdělaný, protože máš koně a prdy. Ty tedy poučuješ sám sebe, že krt sám kráde. Říkáš, že si můžeš modlit a chrám. Zakládáš si na koně a sám přestupováním koně zneuctíváš Boha. Jméno Boží je obřízka. Jestliže zachováš koň, jestliže koně přestupuješ, je to jako kdybys nebyl obřezán. Jestliže není obřezán koň, není to jako kdybych byl obřezán. Ten, kdo není obřezán, ale plný koň, bude soudcem nad literou koně a obřezánský koň přestupuješ. Každý muž, který se modlí, nebo prorocky mluví s pokrytou hlavou, zneuctívá toho, kdo je mu hlavou. A každá žena, která se modlí, nebo prorocky mluví s nezahalenou hlavou, je to jedno a to tež, jako kdyby byla ostříhána. Jestli si žena nezahaluje hlavu, ať se už také ostříhá. Je-li však pro ženu potupné dát se ostříhat nebo oholit, ať se zahaluje. Muž si nemá zahalovat hlavu, protože je obrazem a odleskem slavy Boží, kdežto žena je odleskem slavy mužovi. Toto je necenzurovaná Biblia už skoro. Tam také jsou. Sorry. Já vás nechci. Bratři, nechtěl bych vás nechat v nevědomosti. Pamatujete si tohle vás. Tahle vás neodolatelně k nemým modlám. Proto vám zdůraznuju, Ježíš buď proklet a že nikdo nemůže říct, Ježíš je Pán. Jsou rozdílná obdarování a služby, ale ten týž Pán na působení ale uchá je skrze slovo uchá. V těmž uchu, v jednom a těmž uchu, jinému uchu, tedy držení nemá. To všechno působí jeden a duch, který jak má mnoho údů. A jako všechny údy jsou otroci pokřtěný uchem. Tělo není úd, nýbrž mnoho údů. Kdyby řekla noha, protože nejsem ruka, nepatřím k tělu. Tím by řeklo ucho, protože nejsem oko, celé tělo nebylo sluch. A kdyby bylo sluch, kde by bylo čuch? Protože jsem předvídá, že na
pohanské národy dostal už Abraham před Bohem obrděn na základě konia, neboť chceme. Kôň nevychází, nýbrž získá život. Ale Kristus z nás vypil konia tím, že visí na dřevě. Dobro to slíbené ucha. Prijali skrze víru, bratři znázorním, jak je to potom s koněm. Byl přidán lidskému prostředníku, prostředník jedna jeden. A Bůh je jeden i kôň božím slibům. Naprosto ne, kdyby tu byl kôň, tak by to v skutku bylo z konia. Ale až ukáže Kristus své pozemské sklony, smilstvo, necudnost vášeň, zlou touhu a hrabivost modlou službou. Pro takové věci žili, zvlečte ze sebe obřezaný barbar Kristus. Především však mějte lásku, která všechno spojuje k dokonalosti. A ve vašem srdci, ať vládne mír v jednom spoločnom čelo. A buďte vděční oslav Boha. Všechno čiňte ve jménu ženy. Muži, milujte své ženy a chovejte se k tomu drsně. Děti, poslouchajte ve všem své rodiče, protože se to líbí Pánu. Otcové, ponižujte, otroky, poslouchejte ve všem své pozemské pány. Ne naopak, abyste se jim něco zalíbili. Nýbrž se srdce zbazní Páně. Cokoliv děláte Pánu, dostanete. Váš Pán je Kristus, jemu sloužíte. Kdo se dopouští, tak to od neodstrání. Hospodine, vytrhni ruku, aby mě led nerozsápal. Hospodine, Bože můj, jsem na mých dlaních. Jestliže jsem oko nebo jsem šetřil podivníka a nepřítel stíhá mou slávu. Povstaň spravedlivý, jež zkoumáš srdce a ledví. Štítem jen Bůh, on zachraňuje ty, kteří mají přímé srdce. Bůh je spravedlivý každý den, nebrousí svůj meč, splodí jámu, vyhloubí, spadne však do pastí terorista, to čím jemu se na hlavu vrátí, na lepku mu padne, Hospodin nejvyššího. Počuli jsme slovo Pánovo. Díky za komu někomu. Díky náš poslední tok. Sorry. V pohodě. To jsem si všiml.